Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Dnes se společně podíváme na starší hru, a to Zakázaný ostrov, který na český trh přináší vydavatelství Blackfire. Jedná se o hru určenou pro 2 až 4 hráče, nejnižší doporučený věk je 10+, a jedna partie vám zabere přibližně 30 minut. Ve hře Zakázaný ostrov se jako 4 dobrodruzi vydáte v plně kooperativním módu zachránit posvátné poklady z potápějícího se ostrova. K tomu budete muset spolupracovat a pomáhat jeden druhému, aby vám tady tahle záležitost vyšla. No a pokud se vám podaří ukořistit všechny 4 relikvie, neboli posvátné poklady, tak se musíte dostat z ostrova včas pryč, než úplně zmizí pod hladinou. No a jdeme se podívat na to, co na nás tahle plechová krabička chystá. Po sejmutí víka na nás jako první vykouknou, jakož již tradičně, pravidla. Ta máme v českém a slovenském jazyce a na 8 stránkách se dozvíte všechno potřebné k tomu, abyste hru mohli rozchodit. Pravidla jsou naprosto jednoduchá a věřím, že valná většina hráčů je pochopí absolutně bez problému. A tady už máme herní obsah. Ten si předvedeme v zápětí. Na začátku hry se zamíchá 6 karet dobrodruhů. Máte tu pilota, navigátora, průzkumníka, posla, potápěče a inženýra. Každá z těchto karet má svoji speciální schopnost, kterou když budete chytře využívat, podaří se vám hru porazit a vyhrát. Na druhé straně pak máte průběh hry a akce, které můžete v daném kole nebo ve svém kole dělat. Ke každé postavě také náleží jedna z těchto figurek, to abyste věděli, za koho že to vlastně hrajete. Ostrov jako takový se skládá ze 24 oboustranných herních dílků. Ty jsou buď nezaplavené, anebo zaplavené. Na dalších z nich najdete v pravém spodním rohu symbol postavy, za kterou daný dobrodruh hraje, a to je jeho startovní lokace. Dále tu máme 8 karet relikvií. Pokud se vám na ruce podaří nazhromáždit 4 relikvie daného typu, třeba se symbolem lva, na těchto destičkách je budete moci vyměnit za skutečnou relikvii. A pokud jako hráči seženete všechny 4, musíte se sjednotit na bláznově vrchu, odkud vás vyzvedne vrtulník a zachrání vás z potápějícího se ostrova. Jak už jste asi pochopili, ve hře se nachází celkem 4 poklady. A to krystal ohně, kámen země, kalich moří a socha větru. 24 karet záplavy. Ty mají shodné obrázky jako dílky ostrova. Na začátku hry tenhle balíček zamícháte a vytáhnete 6 karet lícem nahoru. A postupně budete zaplavovat dílky ostrova. Poté, co všechny tyhle dílky zaplavíte, může hra začít. Pokud si vytáhnete kartu Voda stoupá z jiného balíčku, který vám ukážu následně, stoupne hladina záplavy o 1. A následně vezmete všechny odhozené karty záplavy, zamícháte je a vložíte opět nahoru na dobírací balíček. Tím se může stát, že již zaplavený dílek budete muset zaplavit znovu. Tentokrát ho neotáčíte, ale rovnou odstraníte ze hry, takže tento dílek ostrova už nebude použitelný. A tady už máme balíček pokladů. V něm najdete 5 karet pro každou danou relikvii. Dále tu máte pytle s pískem. Ty máte jenom 2x, ale zas na druhou stranu vám zpevní břehy jednoho dílku ostrova a je jedno, kde stojíte. Tuto kartu můžete zahrát kdykoliv. Na ruce můžete mít ve hře totiž maximálně 5 karet a kdyby tahle byla 6, můžete ji okamžitě zahrát a tím zpevnit dílek a na ruce vám zůstane pouze 5 karet. Další věcí je vyzvednutí vrtulníkem. Můžete přesunout jednu nebo více figurek na stejném dílku ostrova na jiný dílek ostrova, anebo vyzvednete všechny hráče se všemi poklady z bláznova vrchu a ukončíte hru. Tyhle karty tu najdete 3x. A poté tu máte Voda stoupá. Pokud si vytáhnete tuhle kartu místo nějaké jiné, musíte provést následující kroky. A to je přesunout ukazatel výšky hladiny o jeden dílek vzhůru, jak jsme si ukazovali před chvílí. Zamícháte odhozené karty záplavy a položíte je na vrch dobíracího balíčku. A poté odhodit tuto kartu na odhazovací hromádku pokladů. Dobré je, když se vám na začátku hry podaří vytáhnout všechny 3, to je pak jiná hra. Z mého pohledu je Zakázaný ostrov pěkná rodinná kooperativní hra.
Doporučil bych ji spíše začínajícím hráčům, poněvadž pravidla nejsou nikterak náročná, herní mechaniky jsou jednoduché a hra krásně odsýpá. Máte ji dohranou za nějakých 30 minutek, no a celkově ta hra vypadá pěkně. Máte v ní plechovou krabičku, plastový inzert, nějaké ty figurky, no a krásné vizualizace jak na kartách, tak i na dílcích ostrova. Takže tohle by bylo takové moje kratší zhodnocení hry, no a my se jdeme podívat na to, jak se hra hraje. Před sebou už máme nachystanou hru pro dva hráče. Máme tu ukazatele stoupání vody, to jsme si dali na začátečnickou úroveň, aby jsme měli šanci i vyhrát. Dále tu máme každý svoji figurku, kterou umístíme hned na začátku hry na startovní dílek pro danou postavu. Já tu mám posla, Kačka tu má průzkumníka, teďka si přečteme, co kdo má za schopnosti, aby jsme mohli lépe kooperovat. Můžeš předávat karty pokladů hráči na libovolném dílku ostrova, jednu kartu za jednu akci. To je můj posel. Co máš ty? Já mám, můžeš se přesunovat nebo zpevňovat břehy i uhlopříčně. Takže šikmo. Dobrá, teďka si rozdáme karty pokladů. Každý hráč na začátku hry dostane dvě karty. Pokud mezi nimi bude voda stoupá, vrátí se a zamíchá se do balíčku a hráč dostane kartu jinou. Tak. A jelikož hra začíná, tak otočíme prvně 6 karet záplavy a budeme postupně otáčet dílky. Máme tu jeskyni stínu, máme tu karmínový les. Karmínový les je kde? Tady, výborně. Stříbrná brána, tam zrovna stojím, to je taky super. Co tu máme dál? Větrný most, ten je tady. Dále tu máme duny klamu. Duny klamu jsou kde? Tak. A ještě poslední, a to je ztracená laguna. Takže ztracenou lagunu. No a teď už máme hru nachystanou tak, že můžeme konečně začít hrát. Takže, mám začít? Můžeš. Můžu začít, jo? Asi to tady otočím, abych náhodou neudělal nějakou chybu. Můžu provést ve svém kole až 3 akce. Je to pohyb, zpevnění břehu, předání karet pokladu a získání pokladu. Takže z těchto 4 já můžu provést ve svém kole 3. Následně si doberu 2 karty pokladu a pak se tahají karty záplavy. Takže provedu 3 akce. No, rovnou otočím dílek, na kterým stojím, takže 1 akce, 2 akce. A teď se ještě přesunu nějakým směrem, asi to dáme sem. Tak, teď si doberu 2 karty. Výborně, výborně. Tak, a otočíme podle počtu záplavy tolik karet. Takže tu máme žhnoucí jeskyně, to je u tebe. A máme tu útesy zapomnění. Útesy zapomnění, tady jsou útesy, tak. A můžeš hrát. Takže já otáčím, můžu teda i šikmo, takže otočím tuhle, to mám jakoby 2 akce a teď se přesunu třeba sem, 3. akce. Super, takže si teďka dobíráš karty. Už máme záplavu, ještě ne, že? Tak a otáčíme 2, takže bláznu vrch, tam zase stojím, palác přílivu. Takže palác přílivu máme tamhle, výborně, a jedu teda už já. No, já když už tady stojím, tak si rovnou bláznu vrch otočím za jednu akci, 2., 3. Tak, vezmu si 2 karty, prvně 1, pak 2, a už to musím začít odhazovat, protože už mám na ruce více jak 5 karet, takže odhodím tady lva. A to mi asi stačí. Jo, to mi stačí. No a otáčíme karty ostrova. Takže tu máme šeptající zahradu. Tak. Co tu máme dál? Měděná brána. Měděná brána je tady. No a můžeš jet. Takže já zase otočím 1, otočím 2. A přesunu se. A asi se přesunu za tebou, aby jsem ti mohla dát. Ty můžeš i chodit šikmo vlastně, že? Ano.
Tak to je super. No, teďka si teda bereš karty. Je. Už jich máš 5, takže ještě jednu a tu už musíš buď vyhodit, anebo vyhodit jinou. Tak ono je to úplně jedno, jako vyhodím. Tak a teď otočíme zase dvě karty. Ostrova, záplavy, máme tu zahradu nářku. Zahrada nářku je tady. A dále tu máme co? Zlatou bránu. Tak. A myslím, že můžu zase jet. No, já otočím rovnou tenhle dílek. Takže jedna akce, druhá akce a přesun jako třetí. Vezmu si dvě karty. Jasně, voda stoupá. Výborně, takže posuneš ukazatele hladiny o jeden dílek vzhůru. Zamícháme odhazovací balíček záplavy a položíme ho na vrch balíčku. To je taky bomba. Tak. A otočíme dvě karty. Takže palác přílivu. Palác přílivu je kde? Já jsem úplně slepej. Já ho taky nevidím. Hej, ale já jsem hrozně slepej. Jakože fakt hrozně slepej. To mně přijde jak double. Něco hledáš a nemůžeš to najít. Nic, na tom stojíš zase. Jasně, proč by ne? Proto to nemůžem najít. Tak a šeptající zahrada. Takže šeptající zahrada a můžeš jet. Tak já tě otočím. Děkuji. Otočím i tuhle. A ještě máš jednu akci. Mhm. Ale kam mám jít? Tak prostě jsem tam. Že tam stojíš, že jo, tak tam to otočíš. Jo. Takže ber karty. Ty nevím, co mám odrazovat. Aha, a tohle. Pytle s pískem z pevní břehy jednoho dílku ostrova. Takže já nevím, já třeba s pevním tady tam hned. Můžu tu kartu zahrát kdykoliv. Jo. No a otáčíme. Takže dvě. Máme tu jeskyni stínů. To je vedle tebe. A máme tu opět zahradu nářků. Tak. No a jedu já. Takže. Otočím dva dílky. Jeden, dva. A přesunu se o kousek dál. Protože už za chvilku jich budu mít daný počet, tak to rovnou otočím na té kartě potom za tohle. No, vezmu si dvě. Jo, to jsem taky mohl přihodit k tomu, že? Ještě jednu teda. A už to automaticky odhazuju, jak... Tak, vezmu si dvě, ty rovnou teda vyhodím, protože prostě jich mám pět. A nebo já si je nechám, tady tyhle si vyhodím. Tak. No a otáčíme karty ostrova. Takže tu máme zlatou bránu. No a jelikož už ji máme otočenou jednou, tak ji rovnou dáme pryč ze hry. Potopila se nám zahrada. A máme tu karmínový les. Karmínový les, ten je kde? No, tak ten už je taky mimo hru. Takže už se nám začíná pomaličku rozpadat ostrov. No a seš na řadě. Tak já nevím teďka, jestli mám jít za tebou a dáš mi ty dvě karty. Nebo jestli mám něco otočit. Já bych možná otočil tu jeskyni stínu a pak bych přešel za mnou. Jo, no ale takže to mám jakoby jednu akci, druhou... To je můj panáček. Jo, aha. Jednu akci, druhou... A já ti můžu dát jednoho zatím. Dáš mi jednoho. Protože to je braný jako jedna akce, je. Takže teďka jedno vyhoď z toho, co máš. Tak já... Tam jsou asi jenom tři, že, ty kartu? Jo, ale oni se zamíchají pak dokupy. Tak a teďka si vemu dvě. Jo, no. Takže zase pytle s pískem, takže to zahraju hned, takže otočím tady tu. A druhá? A druhou máme. Takže jednu budu hodit ještě. Jo, vidíš. No tak. No, nevím, třeba to bylo. Dobré. No a otočíme zase karty záplavy. Takže stříbrná brána, to je no. Prostřed. A větrný most, ten je tady.
Tak, a jedu já teda. No, já rovnou otočím tohle. Takže jedna akce, předám ti tady lva, to je druhá akce, něco vyhoď. A jako třetí akci se přesunu sem. Tak, vezmu si dvě karty. Jasně, voda stoupá, proč by ne? Takže ukazatel nahoru. Já zamíchám tady odhazovací balíček. Hohoho. Tak, tuhle kartu odhodím, teď si vezmu tu druhou. Výborně, no tak to je awesome. A jdeme vyhodnocovat tři. Takže, zahrada nášků první. Větrný most, ten už jde pryč ze hry rovnou. To je super. A máme tu šeptající zahradu. Takže šeptající zahrada, tak. No. To by bylo dobrý otočit tady ty dvě možná. A jedu já, že jo? Jo. Takže já to otočím za jednu akci. Teďka tam přejdu, to je druhá akce. No. A třetí akce je, když chci ten poklad. Jo, jo. To si dáš třeba semka, můžeš si to hodit na to, aby... No jasný, takhle. Jakože už je to, jo, jakože už je to třeba splněný. Jo, nedává na to nic. Tak. No. Jo, a to je všechno, že? Takže já si zase dobírám teďka ty dvě karty. Přesně tak. No a otáčíme karty záplavy. Takže máme tři už, takže jeskyně stínu, to je první. Máme tu stříbrnou bránu, to jsem zase tam, kde stojím. Tak a palác přílivu. Dobrá. No a vyrážím na obchůzku. Takže já to udělám. To bys mohl otočit tyhle dvě a pak si vzít ten... To by mě nevyšlo. To bych musel udělat jeden tah, druhý, třetí a pak už nic. Takže já to udělám asi tak, že tady tohle rovnou otočím. Takže jedna, dva a rovnou využiju nalezení pokladu. Tak, to si dám tady na kraj. A máme druhý artefakt. Potřebujeme ještě dva. No a beru si další, no jasně. Takže to posun zase nahoru jedno. Jsme na legendě. Já zamíchám odhazovací balíček záplav. Tohle odhodím. Prvně si vezmu tu druhou, tak. A otáčíme teda tři, jo. Takže šeptající zahrada. Tak, šeptající zahrada jde rovnou pryč ze hry. To byla první. Pak tu máme zahradu nářku, takže ho otočíme. Tak a třetí karta je palác přílivu. Palác přílivu už nás opustil, takže s bohem paláci přílivu. Tak, takhle a můžeš jet. Zatím to nevypadá, co? Že bychom to měli nějakým způsobem vyhrát. To ne, no. A hlavně se musíme dívat na ty paláce a to. Protože jestli budou všichni jakoby vyřazeny, tak jsme hru prohráli. No, to stačí nám udržet dvě tady tyhle ty třeba. Takže já tohle otáčím, to je jedna akce. To už teoreticky ani nemusela, to už toho lva máme. No, ale víš co, zase, jestli tam bude voda stoupat, tak jsme prostě v řetí, víš co. Dobře, tak jo. Tak jo. No, takže jedna akce, druhá a otočím tuhle. Dobrá, dober si karty. Tak a otáčíme. Takže tři, máme tady stříbrnou bránu. Tak. Jedna, jeskyně stínu. Tam teďka stojím. Jo, to se dneska rád koupeš, ne? Hrozně. A duny klamu. Tak, to by bylo. A asi můžu jet, že? No, tady tuhle nepotřebujeme už, tu už máme, takže já otočím si tuhle, takže jedna, no a dobře, aby se nám líp běhalo, tak dva a tři, takhle mi to stačí. Vezmu si tady jednu. Já to zamíchám. Já bych to tam zase nenamíchala, že? Jednu a druhou, výborně, takže už víme asi, kdo co bude sbírat. Tak a otočíme
zase tři potápky. Takže Ztracená laguna, to máme první. Pak tu máme Žhnoucí jeskyně. A máme tu Útesy zapomnění. Útesy zapomnění jsou tady. Tak. No a můžeš jet. Tak co já mám teda dělat? Nám jde prakticky o to, aby jsme si teďka uhlídali tyhle ty dvě a bláznu vrch, aby jsme mohli vyzmizet, až bude potřeba. Ale jako stejně to můžu otočit, že jo, takže já otočím tuhle. To je dvě, tři. Jo? Jo. Tak doberu si, voda stoupá. Voda nám stoupá. Tak ty to posuneš, já to míchnu. Jo, ještě si doberu teda jednu, jo? Jo. Tak to se nám ještě nestalo teda. Dobře. Takže pro mě asi vyhodnotíme to první a pak... Nemusíme. Ne. To rovnou posuneš akorát ukazatel. Myslím, že teoreticky by se měly právě ty karty prvně vyhodnotit. Takže teďka to posuneš. A no pak... jsem posunula na trojku. Jo? Jo. Ale já jsem vytáhla druhou, takže tím pádem už by to mělo být na čtyřku. No tak to je na čtyřku. No ale když chceš vyhodnotit první tuhle kartu. Ta už je vyhodnocená. No ale nevotáčíš. No to nevotáčíš, prvně si dobíráš karty. Jo, máš to tady, že prvně dobíráš dvě karty a pak taháš karty záplavy. Takže ty stáhla první kartu, vyhodnotila se, tahla z druhou kartu, teď se vyhodnotí a až teď se teprve právě budou otáčet ty karty záplavy. Takže otočíme rovnou čtyři, to je super. Takže Zahrada nářku, první. Žhnoucí jeskyně, to je druhá. Jeskyně stínu, to je třetí. A Ztracená laguna, ta už jde rovnou ze hry pryč. Tak, a teď máš ukončený kolo. A žádnou kartu. A žádnou kartu. Tak, dobrá. To udělám takhle. Jedna, dva a předám ti kartu jako třetí akci. Jo, a ty si jednou budeš muset vyhodit, takže tu ohnivou. No a... Jo, a ty nemusíš stát vedle mě, ty můžeš být... Jo, já to mám tady jako tu schopnost, že můžeš předávat karty pokladu hráči na libovolném dílku ostrova, jednu kartu za jednu akci. Mm-hmm. No, takže já si vezmu tady dvě. Výborně, pytle s pískem, to jsem ještě neměl v tuhle. O, ježišmarja, i vrtulníček. A nechceš tu pytle s pískem hned využít, ne? Nechci, to já si ušetřím. Dobře. A otáčíme čtyři teda. Uh-huh. Takže Útesy zapomnění, ty už jdou teda ze hry. Uh-huh. Kdybys to otočil. Tak, máme tady Stříbrnou bránu. Stříbrnou bránu otočíme. Kurňa, ty se tam líbí, ta se furt potápí. Uh-huh. No, máme tady Duny klamu. A to už je všechno, ne? To už jsou všechny. Dí čtyři. Fakt. Jednu si odhodil. Tak teď jsem v pasti, ale. Jedna se odhodila, tady ta se potopila, tady ta. No, takže ještě jednu. To jsou tři a máme ale čtyři. Ale potopila se i tady ta dva. Žhnoucí jeskyně. Žhnoucí jeskyně až tady, ta se nepotopila. Ne, tak ještě jednu. Tak, zamlouvám. Takže ještě jednu. No, bláznu vrch. Tak. No, tak jestli tohle utopíme, tak jsme víš kde. Tak můžeš. Tak co mám teda... Tady tohle už teda můžu nechat, ne? To už můžeme nechat klidně potopit, si myslím. Takže já semka, jedna akce, druhá, třetí. Tak, ber karty. Musíme, zase nestoupá ta voda. Pytle s pískem. Já to využiju asi hnedka. No tak můžeš, jo. Já nevím, tady tuhle třeba. No a teďka tu druhou kartu. No, vrtulník, takže to jako nepotřebuji. Tak a otáčíme karty záplavy, takže čtyři kousky. Máme tu Měděnou bránu, to je jedna. Máme tu Korálový palác, to je dva. Pak tu máme Chrám slunce, to jsou tři. A Roklina zatmění, takže čtyři. No a zrovna tyhle dvě, tak musíme uchránit. Takže, já to udělám jednoduše. Otočím první, takže jedna akce. Druhá, třetí. Tak, a to by bylo vše za mě.
takže si vezmu voda stoupá, jasně. No, tak to posuň zase o jedno. No musíme to najít dřív, než se utopí celý ostrov. Takže jedna. Zamícháme. No, nebo všechny ty paláce, že jo? Nebo jakože chrámy a tohle. Tak. Si z toho odejdou. Tři. A otáčíme teda čtyři kousky, že? Takže jedna. Ty si to mohl to ještě... No to je už jedno. Tak já to zpevním. No tak to už nemůžeš. Ne? Já si myslím, že můžu. Nemůžeš, takže se to vyhodí. Nebudem podvádět, teď si to... Ale prohráli jsme. Neprohráli! Haha, tady ještě jeden! Dobrá, takže to byla jedna. Tady máme roklinu zatmění. Ta už je taky pryč. Dva. Nám to krátí, teda. Dva, tady máme tři, ta už je taky pryč. A čtyři, stříbrná brána. Takže stříbrnou bránu otočíme. No, člověče. No a teď teda jedeš ty. Jo, takže. Bylo by... No, povídej. Bylo by fajn, protože já se nemůžu dostat. Já se nemůžu semka dostat, že jo? Mhm, no, pravda. Takže tam budeš muset asi doskákat nějakým způsobem ty a tím pádem budeš si muset vzít ode mě asi tyhle karty. Takže já musím jít k tobě a ty mi dáš dvě. Jo. Nebo můžeš zpevnit tyhle dva dílky a... No to by bylo lepší, víš co, protože zase, když budu stát vedle tebe příští kolo, tak ty mi to můžeš dát... Takhle, zpevnil bych možná tenhle, jako jednu akci, pak bys přešla za mnou, to je druhá akce, a pak bychom si rovnou předali jednu kartu a v mým tahu tak bych ti předal zbytek. Dobře. Takže jedna, dva... No? Jo, jedna, dva. Teďka ti teda předám jeden. Takže já vyhodím tohle. Takže takhle. A to jsou tři. No a jo, teďka si bereš teda dvě karty. Já myslím, že to prohrajem tuhle hru. To mi docela nevychází. Sorry. No. No, tak to budeš asi ty zvrátit tam. No a otáčíme, ne? Takže čtyři kousky, výborně, bláznu vrch. To se nesmí potopit, dát. Měděná brána, ta už je pryč, to je druhá. Jako, a ty jako nemůžeš teď už nikam chodit. Tady třetí. A čtvrtá je žhnoucí jeskyně. Krásný. Krásný. No, dobrá, a teď jdu já teda, jo? Jo. Já to udělám takhle. Jedna, dva, tři. Vezmu si dva kousky. Vezmu poslední dva, výborně. Takže tady mám pátý, tenhle odhodím, takže to tam míchni do toho. A když jsme to hráli, tak jsme se neposunuli až na čtyřku. A rovnou s pevním... Takže to myslím k tomu. Já to rovnou zpevním tady tenhle. Kdyby náhodou. Tak a otáčíme. Takže. Jeskyně stínu. Jedna. Zahrada nářku. Dva. Ta už nás taky opouští. Tři. Množný močál. A čtvrtá. Tak je opuštěná hvězdárna. Super. No a myslím, že jedeš ty, že jo? Jo. Takže jedna, dva, tři. Beru si teďka dvě karty, doufám, že tam nebude voda stoupá. Protože jestli tam bude tohle no, potom. No tak jsme úplně jedný, že? Tak jsme to prohráli. Uf. Super. No a... Jo. Stoupá nám voda o čtyři. Takže hlídková věž, jedna. Železná brána je dva. Tři je bronzová brána.
a 4, tak je měsíční chrám. Jaj. A teď to začíná být docela napínavý. Tak je to zajímavý teda, no. Takže jedeš. No. Já potřebuji od tebe ty všechny 3 karty, takže ty, když jsi posel, můžeš mi to dát, i když stojíš vedle na políčku. Takže ty 3 akce bys mohl... Já mám nápad. Dej to mě! Počkej, já mám nápad. Můžu předávat karty pokladu hráči na libovolném dílku ostrova. Takže moje 3 akce jsou tvoje 3 karty, tady tyhle sty. Takže máš 4 teď, že jo? A celkově máš 6 karet. No to já vyhodím tady ty 2. Jída. No a teď to, Kači, bude zajímavý. Já jsem to neměla vyhazovat. Tu jednu si můžeš nechat, protože jich na ruce můžeš mít 5. A jo, vidíš, pravda. Tak. No a tohle z toho ještě nekončí. Já hraju vyzvednutí vrtulníkem. Přesun jednu nebo více figurek na stejném dílku ostrova. A jo, na stejným. Safra, tak to nemůžu. Přesun jednu nebo více. A jo. Já jsem tě chtěl posunout rovnou sem, abys odsaď pak doskákala pryč. Tak tohle mi nevyšlo. Dobrá. No a tím pádem já končím, že jo? Beru si 2 a bude nám stoupat hladina. 1, 2. Stoupá nám hladina. Výborně. To jsme boli. Tak, zamícháme. Tak, hodíme to sem. Tohle dáme sem. Ještě si vezmu tu... Já jsem si vzal první, že? Už tady. Mm-hmm. Výborně. Takže... Už 5? No, už 5. A jestli se potopí jedna tady z těch 3, tak jsme v háji. No. Takže, ženoucí jeskyně. 1. Tady pryč. Jeskyně stínu. 2. Tady pryč. 3. Železná brána. A železná brána je v tahu. A my jsme skončili neúspěšně. Otáčet další nemusíme. Teoreticky otočíme 4. Ještě jo, hele. Opuštěná hvězdárna 4. Ale jo, hele, to ještě dáme. A víš proč? Počkej, já vím. Jo. 5, hlídková věž. Takže ještě furt máme nějakou naději díky vrtulníčkům. A tak ty, ale pojď ke mně. Tak. Že tam je přes... A počkej, ty jsi na řadě, ty ne? Jo. No. No, tak to je, víš, kde. Teďka je to fakt zajímavý. No hele, teoreticky přesun jednu nebo více figurek na stejném dílku ostrova na jiný dílek ostrova. Takže ty teoreticky můžeš sama sebe přesunout pryč. Myslíš, jo? No hele, doufám, že to tak je, protože jestli to tak není, tak proč to tak není? Tak jo, tak to tak uděláme a usnadníme si to. A nebo to zkusíme udělat tak, když se podívám do těch pravidel, protože tahle situace se ještě nějak jaksi nestala. Takže si myslím, že teoreticky by to šlo, aby jsme si to takhle nekomplikovali, protože jelikož tam máš napsaný přesun jednu nebo více figurek na stejném dílku ostrova na jiný dílek ostrova. Jednu nebo více figurek. Takže ty myslím, že se můžeš přesunout sama. Jenže pak jak se dostaneš zpátky. No, tak to se nedostanu, protože nemám jakoby druhou kartu. No, tak já... Tak to zahraj a přesuň se. To bude jako jedna akce. Tam to otočíš a počkáš na vyzvednutí. Vyzvednout to můžeš, i když je to zatopený. No to jo, ale když teďka vytáhneme zase jakože po topu... Tak jsem umřela. No právě, tak asi využij vrtulník. No tak jestli to hrajeme, já tě přesunu. Jestli to hrajeme dobře. No takže a to máme jako jednu akci. Teď máš furt 3 akce ještě, jo, takže, tohle se nepočítá jako akce. Takže otoč. Takže jedna akce. No, já si vemu teda tady tohle. Druhá akce. A asi tam zůstanu na tom opuštěném ostrově. No a jelikož máme všechny. No, počkej, ale my se musíme dostat... Na bláznu vrch a odsaď se nechat vyzvednout. Jo, takže já ještě otáčím karty. No, bereš si 2. Jasně, proč ne? Já tam umřu.
Ještě jednou. No, pytle... Pytle ti nějak nepomůžou. Dobrý, já to využiju stejně jako... No, no, možná bych počkal. Proč? Můžeš to použít kdykoliv a teďka se to otočí, že jo? Takže možná bych si to nechal a využil bych to až potom. Myslím, že stejně prohráme, takže je to jedno. Ale to možná... Tak jo. Takže, měsíční chrám. No, tak já, jedna. Tak já říkám, že to dva. Tři. No. Čtyři. Čtyři. Super. A poplavíš za mnou? Chyba no. Za tebou. Pět. Ne, já poplavu pryč. Takže, já udělám jedna, dva, tři. No, to seš hodnej. Takže tři. Hele, vezmu si dvě. Tam je jako napsaný tam na tom vrtulníku? Jedna. Kde jdeš? Dva, voda stoupá. No super, takže jsme prohráli. A prohráli jsme hru, nedokázali jsme se dostat z ostrova včas. A byli jsme utopeni, dámy a pánové, nezvládli jsme to. A byť jsme se snažili a vymýšleli různé věci, tak se nám nakonec nepodařilo vyhrát. A hra nás rozdrtila. Ale jinak jako normálně vyhráváme na tou hrou. Jasně, vyhráváme, věřte nám to. Já vám děkuju za pozornost a pokud se vám video líbilo, budu rád za nějaký like, odběr, popřípadě komentář, nebo kdyby vás cokoliv o téhle hře zajímalo, klidně se ozvěte a pokusím se nějakým způsobem poradit. Tak jo, mějte se hezky a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj. Čus.